stopy. Stopy to jsou tam stylá tady. Oh my god. A to je vlastně pravě, že to to už nefunguje vůbec. Takže první základní disky měly pouze procesor plus nutné obvody pro práci a byly zde přípojená místa takzvaná rozšiřující sběrnice, kam se postupně, kam jste si mohli dokupovat zvukové karty, grafické karty. Kurva, prohlížeč, jo. V pravěku ještě procesor neměl nic takového, když jste si koupili harddisk, tak neexistoval řadič harddisku na základní disk, jste si museli dokoupit kartu do rozšiřující sběrnice a řadič harddisku byl na externí, na rozšiřující sběrnici připojen a mohli jste teprve připojit harddisk. Kde jsou tam na 4x? Co děláš, prdelo? Pravé tlačítko zavřít nefunguje. Kdyby byl čekal, ale s takovou prodlevou, že... Jo, server zavřít. Když se člověk pomalí. To se stane pozadí, že ne? To je totálně pičí, jo. Se zále 5 let, jen se znám do 3 sekundy. Čiže to nejsou nervní lidi, to jo. Jo, to by asi někdo rozsekal. Vy na to máte nervy? I na tebe. Máme to není žádná... I na to, když vydržím tebe, tak vydržím už téměř všechno. Taková začáteční úroveň, takový první level. Můžu už je full. Hej, to je chvál. To už je Terminátor to. Tohle je Terminátor. Já mám soukrý nic, jo. Jo, je vyklepaný, že z nás. Když spoustu lidí, tak... Co je to máš toho Kalouska, co tam běhal? Pokud si nakloupí ty dluhopisy, tak to vám se ukáže. A už je to tady. Čas poubrce. Jo, na světlo pak. Mám hodinu. To je hodina. Radíme tady těma, radíme. Když přišel. Já mám aspoň flešku tam, ale hardisk tam nemá nic. Všechny potřebujete tam hadr, ne? Ale jde to rychle, že? To je rychlý. To už mě překvapí, když tam mám třeba kopírování a ukážu to i 215%. Kopírovat souboru. Pak jsem to dostal, ale si 215 a 220 jsem vydržel a pak... Kopírováno 220%. Dobré, toto. Já mám aj F-ku. Pakistan. Že asi jsou tady velká, jak jsem si.